Takže ahoj, vítejte u tohoto videa. V tomto videu si ukážeme, jak si můžeme vyrobit nejjednodušší šaty, na které nepotřebujeme ani nějaké lepidlo. Takže já vám ukážu, jaké šaty si můžeme vyrobit. Bylo to takové šaty z alobalu. A na tom alobalu je vlastně dobrý, že taky si můžete vlastně udělat hrozně jednoduše a navíc si můžete udělat svůj vlastní střih, nemusíte nic sešívat, vlastně pracujete jenom s alobalem a s petshopákem, že na to nic jiného nepotřebujete. Takže, co budeme potřebovat, tady vám nechám jako předlohu, mám potřebovat nějaké petshopáky, já tady mám opálku, je to takováhle kočička, vy můžete vidět, jak to břicho má teda takovýhle. A ona ten ocas má takový trošku víc dole, než tady ta žirafka. Takže na ní to možná bude sedět i víc. Samozřejmě používejte třeba dogy. Já bych to teda udělala na doze, jenže já žádnou dogu nemám. Takže to budu dělat na tady této kočičce. Potom budeme potřebovat nůžky a alobalu. Z alobalu si vystříhneme takovouhle kostičku, se dá říct, a z tý si vystříhneme takový oválek, takový půl oválek. Hlavně si dávejte pozor, aby vlastně jste ten alobal neměli menší nebo zase větší, jo, než je ten petshopák. Takže vážně si dávajte na tohle pozor. Mně se to stalo. Alobal je podle mě na to tvarování nejlepší, protože on vlastně je takový ten ohebný. Je to vlastně kus kovu a myslím, že se bude dobře i vyjímat. Takže takhle si to vystříhneme. Takovýhle půl oválek, jo, jakoby. Tak a z toho půl oválku, teď si ho takhle obrátíme. A toto si takhle budeme ohýbat dozadu. Asi tak třikrát to můžeme ohnout. Jo, takhle. Vlastně vidíte, že tady se to víc leskne, než tady, protože tady je to taky matnější. Jo, takže tak. Teď si to takhle necháme, jak je to tady takový, jako míň to lesklý. A teď to tady takhle začneme vlastně, takhle to začneme tady muchlat. Po těch hranách, ano, tady takhle. To začneme takhle jakoby žmoulat, ty kraje. A jakkoliv prostě, je to úplně jedno. A podle mě si tady toto může udělat každý, protože myslím, že každý má doma nějaký ten alobal. Nemusí být ani nějaký ten profesionál, nějaký ten na ty vyrábění speciální. Stačí normální kochinský, nebo tak, jo. Takže takhle. Tady tu máme vohlí, takhle. Teď si to obrátíme a takhle si to ohneme vlastně dopředu. By jsme to měli v tom předku. Jo? Já nevím, jestli to vidíte. Bude taková menší sukínka. Nebo šaty. Jo, teda takhle. Tady to teda takhle máme. A tady toto si zase takhle ohneme dozadu. Jo, tohle si takhle ohneme dozadu. A tady to bude mít takhle hezky ohlý, aby jsme to tady neměli to, jo. No, jak se to leskne, tak je to blbě vidět, ale prostě takhle vohneme a máme to. Máme ty šaty teda připravený. Teď si vezme toho petshopáka a vlastně mu to tam nějak, jak vidíte, tak si ty šaty dají i hezky tvarovat. A Hlavně je, že oni se na sebe lepí a vlastně drží to pospolu, takže takhle já to mám, vlastně takhle mi to drží, no. Tak, teď to tam teda dám.
Já to udělám v rychlovce, protože vy na to určitě budete mít víc času. Já na to víc času nemám, protože nechci, aby video trvalo hodinu. Tak, takhle máme to, jo. A vy si to pěkně potvarujte. Jo, můžete vidět, že to tady mám takhle to. A blbě, že oni mají ty ocasy takhle blbě to. Ale každopádně takhle máme teda ty pet shopáky. Snad jsem vás trochu inspirovala. Samozřejmě ty šaty se dají ty i nějak dozdobit, dobarvit, že jo. Ale já to si nechám takhle. Takže snad se vám to líbilo a ahoj!